Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Svatomartinská jízda, kterou jsme si v sobotu 14. listopadu 2015 připomněli život svatého Martina, se uskutečnila v obci Labské Chrčice. Ani zde nesměla chybět tradiční vyhlášená martinská husa. Ta se s velkým zájmem podávala v sále místního pohostinství. Odpradávna patří k těmto událostem neodmyslitelně i staročeský jarmark. Ten nemohl chybět ani zde a přes chladné počasí i silný vítr dýchla na návštěvníky historická atmosféra. Na vědomost se dává obyvatelstvu místnímu i zdaleka, že dnešního dne 14. listopadu léta páně 2015 se na návsi zdejší jarmark svatomartinský konati bude. Starosta obce přivítá pána Vaňka z Miletínka s doprovodem, který měl obec zdejší v držení v první polovině 15. století a propůjčí mu na dnešní den symbolický klíč od naší obce. Následně přijede svatý Martin s doprovodem a přiveze nám mladé víno z letošní úrody. Následovat ti bude požehnání vínu a obci zdejším panem farářem. Poté projde průvod obcí, jeho součástí budou dvě soutěžní stanoviště pro děti a v místní kapli se bude konat tím vše. Na zakončení dnešního odpoledne bude ohňostroj a děti obdrží odměnu za splnění soutěžních úkolů. V sále obecního úřadu si zhlédnou pohádku Ludkového divadla. Vážení spoluobčané, hosté, vážení přátelé, vítám vás v obci Labské Chrčice. Po uvítání návštěvníků byl předán symbolický klíč obce panu Vaňku z Miletínka, který měl tuto obec v držení v první polovině 15. století. Panu Vaňku z Miletínka. Já děkuji starostovi za propůjčení klíče a zdravím všechny podané a všechny zúčastněné. Svatý Martin na pověstném bílém koni přijel se svou družinou, aby přivezl svatomartinské víno a převzal od pana starosty Václava Nováka vlajku obce. Pozvání. Přeju vám všem jen to dobré, abyste si teď našli čas v tom předvánočním schonu taky chvilku na sebe a tady jsem vám přivezl svatomartinské víno. Věřím, že vám přivezu i mnoho a mnoho sněhu. Předávám svatému Martinovi a jeho družině pro dnešní den propůjčení vlajky obce. A my se jí prostě pokusíme províst obci Chrčice. Slova se ujal i pan farář Cyril Solčány, který požehnal obci i vínu. A všechny vás taky pozdravuju. Těším se z nebeské jízdy, těším se z vás ze všech. Jak houká vítr a vidíte ty stromy, víte, proč se nepřevrátí? Děti. Protože mají kořeny. A je ty kořeny vidět? Ne. Není vidět. A člověk má taky nějaký kořeny? Starý kořen, jo. Každý z nás má nějaký kořeny. A to jsou naši předkové, kteří už nejsou vidět, kteří už jsou v zemi. Ale je dobré si je připomínat a jejich dobré skutky a brát si z nich příklad. A taky na ně myslet, protože oni nepřestali existovat, i když už nejsou vidět. Ale jsou v zemi a
i tak nás ještě podporují. A tak vlastně my jsme tady jako pokračovatele někoho jiného. Nikdo z nás si nedal život sám, ale jsme tady jako děti nějakých rodičů a je potřeba, abychom je měli rádi. Proto taky zvoláváme i Boží požehnání na všechno naše konání a proto i požehnám teď vám, požehnám celému kraji, požehnám každému, aby vaše radost se spojila s radostí všech ostatních. Bože, ty všechno řídíš s obdivuhodnou moudrostí a láskou. Dovoláváme se tvé prozřetelnosti a prosíme tě za požehnání pro tuto obec, pro tento kraj i pro celou naši vlast. Dej ducha moudrosti a spravedlnosti těm, kdo mají v rukou moc a jsou odpovědní za blaho společnosti. A všechny občany veď ke svědomitosti a poctivosti, abychom ve vzájemné svornosti usilovali o pravý pokoj a šťastnou budoucnost. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. A požehnám také vínu. Víno je velice ušlechtilý nápoj. Chesterton říkal, že alkoholici a abstinenti se dívají na víno úplně stejně. Všichni v tom vidějí drogu. Ale ono je to nápoj. A je to nápoj zdravý a ušlechtilý. A proto i tomuto vínu požehnám, aby byl jako lék pro vás, pro všechny. A taky ho potřeba užívat jako lék. Pane, ty jsi první zázrak udělal v Káně Galilejské, kdy jsi vodu proměnil na víno. Ve víně jsi pronechal svou krev, abys pečetil památku svého utrpení. Požehnej, Pane, i toto víno a všechny, kdo ho budou užívat, ať si připomínají dar Boží, dar nebes a svou lidskou práci, kterou taky tento nápoj připravili. Amen. Po zahájení celé svatomartinské jízdy se všichni návštěvníci vydali k místní kapli. Průvod celou obcí byl doplněn i několika soutěžemi pro děti. Prostranství před kaplí bylo prvním zastavením, kde si měli děti možnost zasoutěžit a získat razítka tolik potřebná k vyzvednutí pamětní i sladké odměny. Ono to úplně nedrží. Hele, já to jako kopotám. Vydám koníčka. Tak, jak bude? Kam to přijde? Já jsem dala takhle. Ne. Ty máš dva koníky, tady já jsem ji chtěla... Pěkně na poprvé. Házíš. Tak, no vidíš. Kaplička se mezi tím rozezněla tóny varhan a návštěvníci měli jedinečnou možnost ji prohlédnout. Pan farář všem požehnal. Mrtvých, ale živých. Smrti svého syna si naši smrt přemohl, jeho pohřbem si posvětil naše hroby, jeho vzkříšením obnovil náš život a dal nám nesmrtelnost.
přijmi naše prosby za všechny, kteří zde odpočívají, za ty, kdo zemřeli s tvým Kristem, byli s ním pohřbeni a očekávají své vzkříšení. Na zemi tě poznávali skrze svou víru, kde tě poznávají tváři v tvář a chválí tě na věky. Amen. Bože, buď milosti v svému lidu a nenechávej ho bez útěchy na jeho pozemské pouti, když má podle tvé vůle dojít do věčnosti skrze Krista našeho Pána. Požehnej nás i všechny duše v očistí všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Návštěvníci se poté vydali na další zastavení, kde na malé účastníky průvodu čekala tentokrát vědomostní soutěž plná záludných otázek. Jaké nejbližší město leží na druhé straně řeky Labe? Je to nejlepší přítel člověka. Dáte nápovědu. Jsou to čtyřnohý miláčkové. Nejlepší přítel člověka. Je. Co to tady? Dělá to half half. Co to tady štikávali? No, správně. No, to je krásný záběr. Jo, co to myslí? Já to tady děti si nemohly nechat ujít možnost svést se na povoze taženém koňmi. Kulturní sál obecního úřadu se naplnil těmi nejmenšími, kteří za účast v soutěžích získali pamětní plaketu a diplom. Odměnou jim bylo i něco sladkého k zakousnutí. Tak tady máš a tamhle dostaneš odměnu. Tak. Ještě dostaneš tadyhle sladkou odměnu. Tak další. Čekaj, tak se to jo? Vítám vás jménem Loutkového divadla Kozlík. Loutkové divadlo Kozlík si nejen pro ty nejmenší připravilo pohádku o Luciáškovi. Právě začíná. Pohádka už začíná, bylo království. Pod královstvím trochu níž, čemeček ostrý. Tak si mě našel, draku, pile. To je kniha hříšníků. Podívej do ní, Luciášku, třeba pan král. Taky prosím, já bych si to chtěl vyzkoušet, odnést takového krále do pekla. Jsi odvážný malý čertík, z Luciáška se stává opravdový čert. I ty rohy už mu vyrašily. Myslím, že je na čase poslat Luciáška na svět, aby se naučil čertovskému řemeslu. Hurá! Však už se blíží prosinec. Blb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 l
Všechny loutkové postavičky si děti mohly po pohádce prohlédnout a sami si i vyzkoušet, jak se s loutkou hraje. Helena. Mezitím se venku rozhořel oheň, který zahřál nejednoho návštěvníka. Po setmění pak byl odpolední program zakončen ohňostrojem. Já dokážu.
program byla ta pravá taneční zábava díky vystoupení kapel Chvaletický sud a Tetovanka. Taneční práce všech generací na sebe nenechali dlouho čekat a svým dílem tak přispěli k atmosféře tohoto večera. Jistě nám dáte za pravdu, že celá svatomartinská jízda se velmi vydařila a budeme se na vás těšit opět někdy příště.